Malířství jako řemeslo úzce souviselo s rozvojem architektury. Ve středověku se malíři sdružovali do cechu, jehož historie sahá až do dob vlády Karla IV., kdy malíři a štítaři pražských měst založili bratrstvo. Dnes je pro mladé zájemce o tuto práci připraven obor malíř a lakírník. Obor malíř a lakírník je 3letý učební obor, ukončený závěrečnou zkouškou. A je to kombinace teda jak malířských prací, tak natěrackých a lakírnických prací. Takže žáci se naučí jak malování, to znamená výmalba, štětkou, nástřikem, válečkem, tak provádějí i ty lakírnické práce. Žák oboru malíř a lakírník je schopen také provádět malby, a to nejen v interiérech, ale i exteriérech. Kromě samotného malování zvládá i drobné opravy omítky, stěrkování, štukování, broušení nebo lepení tapet na zeď. Žák také ovládá různé dekorativní malířské techniky, nátěry a nástřiky stavebních konstrukcí, nátěry nábytku, písmomalířské práce nebo speciální práce, jako je žilkování nebo autolakírnické práce. Umí pracovat s různými nástroji a ví, kdy použít jaké druhy štětců, jako jsou kulaté, ploché, špičaté nebo zahnuté štětce. Vyzná se v malířské a lakírnické práci s různými materiály, a to jak nesavými, tak i savými, jakými jsou například omítka, dřevo nebo sádrokarton. Zvládá též odstranění starých nátěrů nebo přípravu podkladového materiálu před nanesením nátěru nového. Žáci po ukončení svého studia najdou uplatnění ve stavebních firmách nebo můžou podnikat jako malířství, natěračství. V dnešní době je nedostatek těchto pracovníků, takže i my sami máme problém třeba při malování školy, kdo nám vymaluje a podobně.